Čus borci, já vás vítám u nového videa. Na natočení tohohle z toho mě přiměl takový malej kanál Hesoyam. Určitě se na ně mrkněte, jsou to takový kluci, který mi někoho připomínají. A oni se tam zaměřili na staré věci, nebo na staré otázky, které psali do takový, já ani nevím, jestli to je sociální sítě, ale jmenuje se to Ask.fm. Pokud to znáte, tak už jste asi trošku díl na internetu. Pokud to neznáte, tak to byla taková, no prostě úplně jednoduše. Vy jste tam psali otázky, nebo fanoušci tam psali otázky a lidi, co tam byli, tak odpovídali, jo. Vzešlo z toho hodně youtuberů, už i bývalých youtuberů. No a já vím, že jsem tohleto používal, ale to jsem používal na začátku YouTube před x lety, takže absolutně nevím, jakým stylem jsem odpovídal a myslím si, že to bude fakt velký cringe. Takže bychom se na to mohli podívat. What the fuck? 18 337 odpovědí, kolik jsem nad tím trávil času. Každopádně tady je sekce top, takže se můžeme podívat na ty moje úplně nejtopovější otázečky, který dostane nejvíc lajčíčků. Fotka ze svý, no tak to se mě drží do teďka, když vidíte můj Instagram. Jsem rebel, když budím všechny megafonem. Ne, to si debil. Je fakt, že tohle bych napsal i teďka, jo. Najdem něco, co je fakt jako hodně starý. Vyfoď si oko, prosím, spokojená. What the fuck? Proč někdo chce, abych si fotil v oči? Ty vole! To ne. To je Explo? A já? Porovnáme fotku, jo? Tak co vy na to? Ty krávole. No to musí být hodně stará fotka. Takhle jsem vypadal před 4-5 lety. Jo, teď už chápu, proč mě Marta vybrala. Bojil bych se. Proto jsem nejvíc followerů taky nazbíral v době, kdy jsem vypadal takhle. Ano, a hned potom jsem to vylepšil fotkou, kde vypadám takhle. Takhle se umím tvářit taky. A co jak to má? Co by si dělal, kdyby tě kobra kousla do penisu? Kobry se bojí větších hadů, než jsou oni sami. Pane Okamuro, ne, kebab mi chutná, budu ho jíst dal. Já myslím, že některé věci se prostě neměněj. Víte, pane Okamuro, nebudu chodit kolem horké kaše, líbí se mi a moc chci tě. Já tady nebudu řešit tu odpověď, co tam mám. Tyhle zprávy mi chodily před 5 lety docela často. A ne teda fotky, ale aspoň zprávy. Teď mi nepřijde žádná. Čau stejku, hele, umí tvoje morče dělat nějaký triky, srát a dělat bordel. Ty vole, kdy je to, kdy umřel Buster? To bylo naše morče, jo, to už je hodně dávno. Ježíš, tady zase bude nějaká fotka. What the fuck? Tadle fotka je stará 12 let. Co to je, ty vole? Je fakt, že tady na té fotce jsem vážil asi 56 kilo. Ty vole. Můžete mi někdo odpovědět, proč jsem na všechno odpovídal takovýmhle debilním ksichtem? Máš radši čili? Upřednostně kuřecí. Ale když není co na oběd, tak nepohrdnu ani činčilou. No, želva je želva. Aktuální fotku. Kočenka muc. Ty vole, jak jsem tohle udělal? Co je to dokonalost? To je týpek, co bydlí v mém zrcadle. To sedí doteď. What the fuck? Říkáš ten okurek nebo ta okurka? To dildo. Není na to si kupovat zeleninu s cílem felace. Kouříš cigarety ne, ale a ty chodíš s Nici Koderovou, rebel vole. Dám Lisek mi tady něco psal. Každopádně, abych se vrátil k tomu Atimu. Nevím, jestli to je troll, anebo jestli jsem něco propálil a už ani nevím, kdo je Niki Koderová. Počítám si, že to je nějaká askerka nebo bývalá youtuberka. Adame, ty máš jenom 11 000 odpovědí. Ty jsi tomu nedával tolik času. Tady máš, jsi musel fotku? Jo, tohle, to jsi ukazoval video. Máš tam někde fotku se mnou? Ne, všude má fotku se svojí bejvolkou. Máš na synku v izbě, mám jí v notebooku. Na vtinku. Prosím, zabijte mě, nevíte, jak jsem se dostal od svého asku ke sledování a scrollování vydrailova... What the fuck? Vydrailova asku. Měl bych se vrátit k tomu svýmu. Tady už to začíná být vážný. Ty vole, zase fotka. A zase jsem tam mladý, krásný, vlasatý, ohubenej. Pojedem někam autobusem. Denny, říkal jsem ti, že s tebou už MHDčkem nejedu. To bylo, myslím, na tu kauzu, když ty Vitrix vyhodili do vzduchu ten autobus tou obrovskou petardou. Ty bylo. Nějaká cute fotka? Ano, tak podívejte se, moje cute fotka je toto. Vezmi si mě vlastní pivovar. A tak to je jako dobrá kvalifikace na holku. Ježiši Kriste, nemluvil jsi dneska s Ivetou, připadá mi nějak přejetá. To je, když Iveta Bartošová spáchala sebevraždu. Nebyla nějak ve svý kůži, prý pospíchala na vlak. Ty vole! Ne. Aspoň, že mám na Ivetku sestřih. Lehce před mašinkou. Kámo, neumím rusky. Fejku, to mi někdo nadával, že tohle je fejkový profil, že to nejsem já. Uvědomujete si, jaký v té době byly životní priority mladého youtubera Stejka, když hrozně moc řešil to, že mu někdo nadává, že na Ask.fm to není on. V té době jsem ještě neměl hypotéku a půjčku na auto. Smusa má vodku, gogonutelu, co máš ty? Dragi. Ty vole, další fotka.
aktuální fotku, to jsme s Atim. Co to mám na sobě za tričko, to je hustý. Kde mu konec, ty vole? To je z nějakýho Real Geek táboru Geek Campu. A romantika. Fotku tapety na mobilu. Tohle si uložím a pošlu to Martě. Ty jsi o to vážně přišel až v 18 letech? Ano, s holkou, kterou jsem miloval, nejsou všichni kluci děvkaři. Když o tom tak přemýšlím, tak letos vlastně budu mít 10. výročí toho, že jsem přišel o panictví. Kdy to bylo, ty vole? 10. května. 10. května 2010. Nebo 18. května. Jeden z těch datumů. Aspoň vidíte, jak to bylo hustý, že si to doteďka pamatuju. I s přesným datumem. I přesným místem. I přesnou slečnou. Oh, jaký emoji tě nejvíc vystihuje? Je tam někde smelík ve tvaru, jako bych ujížděl tvoji mámu? What the fuck? Fotku daj zase, ty vole, hoši. Já jsem se furt fotil. Já jsem byl narcis jak svině. Opíchám tě, opíchej nejdřív knížku do matriky. Na co se díváš v televizi? Na sebe, na Prima Cool. A když je to omrzí, tak si to přepnu na sebe na očko. Get wrecked. Nevím, jestli je tak vtipný se tam chlubit, že jsem hrál v Hermes Allen. Ale dotykač byl v pohodě. Stejku kouříš, ne, nechutnalo mi sperma. Vážně, ty to přece nemusíš polikat. Protože holky, pokud chcete udělat dojem, tak nepolikejte, neplivejte, ale kloktejte. Proč nemá žádný intro? Protože to je hovno. Tímhle s tím se řídím doteď. Tak stejně tě pleška za pár let čeká. Tady někdo předpověděl budoucnost. Borci, na týhle fotce jsem měl hodně vlasů. Teď už to je takhle. Jo. Už jsem ve věku, kdy ty vlasy slejzají na záda. Ako si sám sebe představuješ o 10 rokov, já osobně už o 10 miliony subs. To mi bude 32, kdybych to bral jako sen, tak vlastní show v telce, tak už nevím, jestli bych chtěl vlastní show v televizi. Moderátoři na rádiu, ale jo, moderování velkých akcí vůbec. Pořád rozjetý YouTube, jo, tak to jo. Manželka, dvě krásný zdraví děti, dům se zahradou a se psem. Rodinný typ už od začátku. Počkej, o 10 roků, takže mi bylo 22, když jsem to psal, jo. To je skoro 6 let. Ještě tam není ani milionců, nemoderuju nic, už ani nezvou na velký akce. Já jdu do kopru. Je tvůj oblíbený gay youtuber Johnny Valda, tak to se nezměnilo. Vy ho asi neznáte, ale to byl takový jeden youtuber. Já si to fakt postahu a začnu to uploadovat na Instagram a všichni si budou myslet, ty ve stejku, ty jsi nějak omlát. Mám Martin Rota ask, Martin Rota má berle, kurva. Jak jsem v té době neměl holku. Ty jsi takový média, nejradši bych tě ojala. Ojala? To je objela nebo ojela. Hele, je důležitý se ještě před samotným stykem prostě stanovit, jak to bude. Na tý profilovce seš nějaký hubenej, ne? To bylo ještě před dětma. No ty vole, tak teď už musím mít školku. Vadím, jak mi psal, no je. No tak se na něj podíváme taky. Co to tam máš na profilovce, ty vole? Děláš si prdel. No, hele, hnedka druhý post a jsem tam. Je. Yeah. Vidíš, Blitrajle, vole, od tohohle z toho by ses měl naučit, kámo. Vo mě na ask dával, von jo. A já koukám, že nejsem jediný, který dával retardovaný fotky na tuhle sociální síť. Jsi zadaný? Hot topic. Máš holku, takže už máš holku, ty máš přítelkyni, už máš holku, jak se jmenuje tvoje nová holka? Damn! Po Merťu byl opravdu velký zájem. Ahoj, pracuji v jedné restauraci a vždycky mi někdo řekne udělej steak a já odpovím ráda bych, ale on bydlí v Pardubicích. Nikdo to nechápe. Flyboy steak! Máš úplně epické oči. Vážně. Víte, co je funny, že takový ty v úvozovkách, jo, v úvozovkách, hodně v úvozovkách, ty mokrý 13-letý faninky, tak teď jim je 20. Já bych tě chtěla domů. I teď? Víš, kolik toho teďka s ním? To by ses nedoplatila. Jak se ten názor měnil ještě předtím? Máš na TV Twix, sleduju videa. Ohledně chování, to jsou pubertáci. Co říct? Všichni jsme dělali kraviny, akorát jsme to netočili. O 2 roky později. Debilové, vole, kokotí. Bože můj, kdybys měl jenom jednu možnost udělat to do babičky, co má 300 let, nebo do svojí mámy, udělal bych to do pusy tvojí mámy. Znova. Ty vole. Já jsem si tam z toho dělal fakt prdel, protože ty otázky byly hrozný. Já se tam dokážu přihlásit? Já se tam dokážu přihlásit? Já jsem na svém asku. What the fuck, tak to je hustý. To už by byl moc velký žrot času. Tak borci, tohle video bylo o tom, že jsme prozkoumali ty největší hloubky internetu z minulý dekády. Každopádně ano, takhle sociální sítě fungovaly ještě předtím, než vůbec vzniknul Instagram. Své fotky jste mohli nahrávat jenom, když se vás někdo na něco zeptal. Proto jsem tam dával tolik fotek, protože nebyl Instagram. Jasně. Každopádně, pokud se vám tohle videjko líbilo a chtěli byste, abych třeba prozkoumával starý doby mýho Instagramu nebo Facebooku, budu moc rád, když hodíte like. Tady se podívejte na další videjko a mějte se krásně. Teda pokud jste nespáchali sebevraždu po tom, co jste tohle video viděli, ale to byla divočina teda. Mějte se krásně a čau.